Skupina výsadkářů má jediný úkol. Měli jste brání k akci, která je nejvyšší metou všech vašich kamarádů ve výcviku. Spáchat atentát na říšského protektora. Pamatujte, že vaše činy vejdou do dějin. Skutečný příběh odvahy. Provejte bez váhání. Hrdinství. Kdybyste měli obětovat svůj život. A zrady. Nazdar. Zdar! Atentát. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.